Všechny, tady Oliva Gaming. Uvidíte nový začátek kanálu. Doufám, že si tuhle jízdu užijete a užijte si tuhle bitvu. Rozkazy! Nastavil się? Takže máme tady menší bitvu proti Turkům s polskou jízdou proti turecké jízdě. My máme pár okřídlených husarů a jižních češníků. Pojďme se kouknout, jak to vypadne. Takže stavujou, Asi máme tady okřídlené husary, to je nádherná jednotka. Všichni víme, jak zachránili Vídeň. Jinak hraju Empire Total War mobilní verzi. Celkem zajímavá hra. Určitě mě to baví, telefon to vládá. A je to lepší než ty špatné hry, co poslední dobou vydávají a který vidíte často reklamy na YouTube. A generál padl, to je v prdeli, no, to nevadí. Ale pokud mě střelci určitě zachrání situaci. Ale už se to zvítězil, protože se stahují a má výhodu. To vždycky rozumím, to je boys, tohle se vyhrajeme. Jejich Skirmisher jízda relativně prohrává, ale všichni postřelci taky dostávají, jak vysvětlíte, smoke neskutečným způsobem. Zaštívé jsou relativně silná jednotka, ale tím se jsou lepší šaržu do pěchoty. Ale by to nevypadá vůbec dobře, takže posílám svoji zmínku střelce, aby uměřil jejich jízdu, ale vypadá to beznadějně, marně. A už Ralko neuzbývají muset. Hra, no nevadí. Takže tohle je začátek a myslím si, že si užijete jízdu se mnou. Jinak na tomhle kanále se ještě objevují další hry, jako Rome Total War a Medieval 2 Total War. To jsou zatím taky jediný hry na telefonu, co se dají hrát za mě. A no, stránka na YouTube. Ratuj się, kto może! Tak. Slávají původní čas poražený. Ještě se koukám na ztráty. Vlastně jak se vedle mé jednotky. No a tak ti husáři se relativně dobře prosadili, ti dali nějaký killy, ale ti kalmukové stáli celkem záhovno. Ale nevadí. Každý den začnu novou sérii a tu bude buď to Medieval nebo Empire, ještě uvidím. Tak doufám, že jste si video užili a uvidíme se u dalšího.